Dámy a pánové, já vás vítám u další videa z herní série Warframe. A jelikož mi tam chvíli zase visel Master Yang, tak jdeme na to. Rovnou ho tam hodíme, Badge and Test. Doufám, že si to užijete, enjoy. Your fragile tenor body is one of the most powerful forces in the known universe. Show me you know how to wield this force. Destroy the target without being destroyed yourself. Jo, došla energie. Aj, pakuj ze mě. Dámy a pánové, Mastery Rank 24, dosažen. Celkem triviální záležitost. Doufám, že se to někomu bude hodit pro inspiraci, jak se to má splnit. Každopádně tady to aktuálně zapíchneme pomaličku. Ještě se podíváme, co nám přijde. Placka, díky za zhlédnutí. A na viděnou u dalšího videjka. Zatím, see ya.